Vítejte u dnešního videa, kde se podíváme na 10 děsivých videí. Pokud se vám videa líbí, tak určitě nezapomeňte dát like a případně i odběr. Jestli máte rádi i děsivé fotky, určitě dejte follow i na můj Instagram. Začínáme! V domě. Autorka již delší dobu dle jejich slov doma zažívá mnoho nadpřirozených jevů. Sama autorka neví, co bylo spouštěčem těchto jevů, anebo jestli to nezačala nějaká věc, kterou si přinesla domů. V jeden okamžik se rozhodla si založit YouTube kanál, kde bude dávat všechny důkazy, které doma natočí. My se podíváme konkrétně na jedno video, kde autorka seděla v obýváku a dívala se na film. V jednu chvíli se ale začalo dít něco, z čeho jde mraz po zádech. Sledujte. Všechno to začalo nepatrným pohybem záclon na pravé straně. O chvíli později se ale začne kříž, který je na zdi, sám od sebe houpat. Jakmile si toho autorka všimne, tak už z něj nespustí oči. Tímto video i končí. Dle mého, pokud by se jednalo opravdu o něco nadpřirozeného a entita by dokázala takhle pohybovat s křížem, tak bych to na jejím místě začal okamžitě řešit. Co byste dělali vy na jejím místě? Dejte vědět v komentářích. Hřbitov. Tohle video natočil autor na nejmenovaném hřbitově. Autor se byl na hřbitov podívat s tím, že si chce určité věci natočit. V jednu chvíli, kdy se procházel chodbou budovy, která tam byla, si v jeden okamžik všiml, že na jejím konci něco je. Rozhodl se tedy zapnout nahrávání a pomalu se přibližovat. Když si ale následně uvědomil, co to je, tak dle jeho slov ho popadl strach a začal utíkat pryč. Y bueno, pues es un panteón relativamente nuevo, tiene alrededor de 30 años funcionando. Sí se ve algo tenebroso, pero pues supongo que así son todos los panteones. ¿Qué onda? ¿Qué es eso? Es un niño. ¡Niño! ¡Niño! ¿Quién eres? ¡Niño! ¿Qué diablos hace aquí un niño? ¿Quién eres, niño? ¿Qué pedo? ¡Niño! ¡Manche! ¡No mames! Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. ¡Ay, güey! Mames, ya no hay nadie. ¿Quién está? ¿Quién es? ¿Quién es? ¿Qué tranza? Když se dostatečně přiblížil, tak můžeme vidět, že se jedná pravděpodobně jen o dítě. V ten okamžik ale autora popadl strach a ihned se otočil a začal utíkat. Následně na to se po chvíli otočí, ale dítě už tam není. Sám autor ještě k videu dodal, že nikdy neviděl nic takového. Jaký máte na to názor? Jedná se o nějakého ducha dítěte, anebo je to celé nahrané? Panenka. Autorka tohoto videa chtěla natočit sebe a svého papouška, jak ho naučila dávat pusu na povel. Vše se nebude točit ale okolo papouška, nýbrž okolo panenky, kterou uvidíme v pozadí položenou na poličce mezi ostatními. V jednu chvíli můžeme totiž vidět něco, co jak autorku, tak i jejího manžela dost vyděsilo. Kiss? That's not a kiss, Isa. Come on, kiss. Oh well. She tries.
Pokud jste se dívali pozorně, mohli jste si všimnout, že jedna z panenek se sama od sebe pohla. Dle nulových reakcí manžela můžeme říct, že si toho prvně vůbec nevšimli. Jakmile ale video nahráli na Facebook do jedné skupiny, tak je všichni na tohle upozornili. Mnoho lidí také chtělo ještě nějaký důkaz o tom, že se nejedná jen o náhodu. Proto se rozhodl natočit ještě jedno video. To, co nyní uvidíme, je vystřižená sekvence z delšího videa. V tomhle videu to bylo trochu hůř vidět. Pokud jste se ale pozorně v jeden okamžik podívali na hlavu panenky, tak jste mohli vidět, jak se opět pohla. Co si o to myslíte? Jedná se o panenku, kterou ovládá nějaký duch, a nebo je to fake? Před dveřmi. Tohle video je záznam z bezpečnostní kamery, kterou má autor nastavenou u zvonku vedle vchodových dveří. Jedno v noci jej kamera upozornila na to, že je někdo před dveřmi. Autorovi to bylo dost divné, protože v ten okamžik bylo okolo 3 hodin ráno. Jakmile dveře otevřel, tak si všiml podivného sáčku na zemi. Když se ale porozhlédl okolo, tak nikoho neviděl. I hned potom, co sáček vzal dovnitř, stalo se něco dost děsivého. Jak jsme mohli vidět, tak tento sáček dal na zem tento muž s podivnou maskou. To nejdivnější ale přijde v okamžik, kdy sáček položí na zem. Vypadá to, jako kdyby se v tu chvíli zvedl vítr a věci okolo se začnou pohybovat. Pokud váháte nad tím, zda se jedná o reálnou událost anebo fake, tak musím jednu stranu zklamat. Jedná se totiž o krátký hororový film. I když se ale jedná o fake, tak musím říct, že tohle bych si rozhodně zažít nechtěl. Co vy na to říkáte? Na řece. Autorka byla společně se svými kamarády na řece kajakovat. V jednu chvíli si jeden z kamarádů všiml, že u břehu něco je. Jakmile se ale přiblížili a bouchli do toho pádlem, nemohli uvěřit, co to vidí. A
V okamžik, kdy do toho jeden z nich bouchne padlem, tak můžeme vidět pravděpodobně obřího hada, jak se rozpohybuje a následně zmizí ve vodě. Upřímně, pokud bych byl v tu chvíli na loďce a viděl, že ve vodě je něco takového, tak nevím, co bych dělal. Jak byste v téhle situaci reagovali vy? Napište mi to do komentářů. Bigfoot. Autor tohoto videa má v blízkosti svého domu velký les. Rozhodl se tedy, že do něj na určitá místa rozmístí různé kamery a fotopasti s tím, že chce zjistit, co v tomto lese žije. Má dokonce i svůj YouTube kanál, kde dává všechny zajímavé videa. Jedno z videí ale vyčnívá nad ostatními. Jedná se o záznam z kamery, na kterém je dle jeho slov zachycen Bigfoot. Sledujte. Hned od začátku videa můžeme vidět, jak z levé strany záběru vyjde tato velká postava, která připomíná člověka. Záznam byl natočen v necelých 9 hodin večer. Autor k videu dodal, že v tu dobu už tam nikdo nemohl být. Jaký máte názor na tohle video? Opravdu se jedná o Bigfoota, anebo je proto i jiné vysvětlení? Na nebi. K tomuto videu nebyl přidán skoro žádný popis. Jediné, co víme, je, že video natočilo dítě od autorky příspěvku. V jednu chvíli totiž dítě vidělo něco na nebi, co dle něj připomínalo UFO. Rozhodl se tedy i hned vzít mobil do ruky a běžel to z okna natočit. Když to následně druhý den ukazoval autorce, tak si to nedokázala vysvětlit. I'm scared. It's not the moon, it's that thing. Do you not know? What is that? What is that? Like, actually, what is that? It's in the sky. I know it's not a kite, cause there's no place around here that I can fly, cause oh my gosh, that looks absolutely terrifying. What is that? Like, right in the sky. Bro, what is that? Okay. Jak jsme viděli, tak dítě natočilo něco opravdu dost zvláštního. Tohle video vidělo už více jak 500 000 lidí a stále se nedokázali shodnout na tom, co to vlastně je. Co si myslíte, že to může být? Jedná se opravdu o UFO, anebo to může být něco úplně jiného? 72 hodin. Video, které nyní uvidíte, je sestříhané 72-hodinové video o člověka, který dle jeho slov žije v domě, ve kterém se vyskytují velmi aktivní duchové. Některé jeho videa jsme zde již párkrát měli. Pojďme se podívat na to, co za 3 dny dokázal natočit. What about the basement? Hello? Yeah, I heard that. Thank you. All right, so I'm sitting here uploading one of the videos from last night, and there's loud knocking on this wall. Hello? Were you knocking? All right, and that definitely wasn't the house creaking. You can tell by the knock, it was an intelligence.
Jaký máte na tohle video názor? Jedná se opravdu o video, na kterém se vyskytují nadpřirozené jevy a duchové, anebo to celé autor nahrál? Aktivita. Tento thajský youtuber se vydává společně se svými kamarády po různých strašidelných místech. V posledním videu se vydávají na starý hřbitov, na kterém je prý silná aktivita. Tohle video se během jednoho týdne stalo nejsledovanějším na jeho kanále. Jakmile ale uvidíte, co natočili, tak se tomu nebudete vůbec divit. ข่าวเยอะใช่ไหมเนี่ยอร่อยจริงเชียครับจุดที่เราตั้งกล้องอยู่เนี่ยคือจุดที่แสงไฟตรงนั้นนะครับเห็นไหมครับในกล้องนะครับจุดที่โอบิตะนอนอยู่ในบล็อกปูนเฮ้ยแอนอะไรคนอะไรวะเดินดูไปดูไปดูใจเย็นใจเย็นตาขี้ตาขี้เดี๋ยวอะไรอะไรแม่งเหมือนมีคนมาดึงโอออกอ่ะตั้งสติก่อนโอใจเย็นๆคือเมื่อกี้เจออะไรเมื่อกี้ทีโอกำลังแบบได้ยินบอลได้ยินเสียงใช่ไหมได้ยินเสียงเหมือนคนทางบ้านมาเคาะหรือทำเสียงทั้งอย่างเนี่ยพอโอกำลังแบบเฮ้ยโอเป็นไรวะมาอยู่แล้วไปแล้วเลยCo si myslíte o tom, co jste teď viděli? Jedná se opravdu o silnou aktivitu něčeho nadpřirozeného, a nebo je to celé nahrané? Napište to dole v komentářích. Děkuji uživateli Josef Záloha za obrovskou podporu v podobě nejvyššího členství.